No, takže tak, jak jsem slíbil, tak činím a krabička je na světě. Jo, je to 40 na 200, jo, takže stejný rozměr, jak mám tam ten čítač a tady pan Zajíc se přestěhuje. Takže pana Zajíce přestěhujem do této budky, tak doufám, že to bude v pohodě. Jo, takže přestěhuju to tam a nechám to tak, jak to mám. Budou tam dva vstupy, vstup A, vstup B. Jo, a původně jsem chtěl, že tam udělám přepínač a bude tam jenom jeden BNC konektor, ale pro mě bude lepší oddělené ty vstupy, když tam budou. Jo, takže jdeme na to. No, takže tady vidíme původní konstrukci toho čítače od pana Zajíce. Jo, tady je samozřejmě lineární zdroj, jo, se stabilizátorem a jsou tam dva vyhlazovací kondenzátory. To netuším, z jakého důvodu jsem je tam dal. Dám tam samozřejmě pak už jenom jeden. Jo, bude bohatě stačit. A přestěhujem to. Je to krásně odstíněné. Vidím, že jsem to krásně odstínil tady tím měděným plechem. Jo, a myslím si, že to nebude problém to přestěhovat. Takže já si to jdu načepnout, narýsovat. Vlastně tady to čelo přerýsuju, to sem všechno. Rozmístím si konektory a pomaličku začneme stěhovat. Takže jdeme na to. Čas kvapí. No, takže takto nám to bude krásně vypadat. Tam bude ten generátor ještě nahoře. Takže už se to rýsuje. Teda už je to narýsované, vyvrtané. Tak ještě to musíme dodělat. Tak pojďme. Čas kvapí. No, takže už se nám to pomaličku rýsuje. Takže jdeme finalizovat. Jdeme do krabičky s panem Zajícem. Určitě si to zaslouží po těch letech práce. No, pomaličku se blížíme do finále. Už jsem to tam všecko připojil. Jo, takže ještě tento drát připojíme. A je to fajn. Jo, takže jdeme to zkompletovat a vyzkoušet. No, jak jsem řekl, tak činím. Takže řekl jsem, že vlastně tady udělám stejnou skřínku na pana Zajíce. A udělal jsem stejnou skřínku na pana Zajíce. Jo, takže jo, ten Miralon mě tady odstává. To není dobré, ale nechci si to poškrábat, tu novou krabičku, kterou jsem si vytvořil. Takže nechám to bejt. Jo, tady je samozřejmě předdělička k mytočtu, rozsah, když dáme vyšší. Jo, a tady jsou oba dva vstupy. Takže je to all right. Jo, nemá to chybičku, úplně na parádu. Takže je to fajn, vypadá to lepší. Vypadá to trošku k světu, když ta skřínka je tam úplně tak, jak má být. Jo? Takže tak, tady z toho mojeho labáčiku. No, takže zase jsme trošku pokročili dál. Jo, skřínečka je v pohodě. No a uvidíme, no. Takže mohl bych ještě udělat černou skřínku stejného rozměru na ten generátor, jo, abych to tady měl všecko v jednom, ale to se mě předělávat nechce, jo, jednak jo, by to tak pěkně nevypadalo, jak v té modré, musel bych to čelo hodit asi na modro a teďka mám strašně moc práce, takže tolik k tomu čítači, takže to byla v rychlosti předělávka, jo, z plastové krabičky do kovové krabičky. No a já jsem se svojí prací docela spokojen, jo, takže není to úplně továrenské zpracování, ale já nejsu továrna, jo, já jsem Mareka a bastlím si tady ve svém hamšejku, takže tak, lidé dobří, no a když jste se dostali nakonec, tak jste u konce, protože tady tímto video bude končit, no a já vám poděkuju samozřejmě za zhlédnutí, za komenty, za lajky, no a samozřejmě nezapomeňte, kdo nemáte odběr, bastlete, vidíte, že bastlením se něco naučíte, třeba vrtat, jo, a tak dál, jo, odměřovat dírky a vyřezávat okna, jo, do kterého jsem musel vlastně, to okénko muselo být hodně přesné, protože jsem tam vložil červené plexisklo. Jo, je tam ještě červené plexisklo a za tím červeným plexisklem je až ten displej. Jo, displej vlastně, kdyby tam byl samotný, tak displej by vypadal takhle. Ale já jsem tam vložil to plexisklo před ten červený displej, červené.
a nechtěl jsem ho tam lepit, aby to lepidlo neznehodnotilo, tak jsem to udělal úplně napřesno, že jsem ho tam vecvakl, vlastně to plexisklo, že tam drží tím, že je tam nalisované de facto, jo, v tom otvoru, v té krabičce. Takže to byla taková precizní prácička trošku. Tak jo, lidi, ať se vám daří, držím vám palce a u dalšího videjka. Čus.